Jakube, třetí porážka v řadě, jaké jsou vaše pocity po zápase? Tak samozřejmě nás to štve. Dneska jsme to měli, řekl bych, že dobře rozehraný. Měli jsme tam skvělý pasáže, kdy jsme hráli náš hokej a dokázali v tom zápase dominovat, ale udělali jsme tam jednoduché chyby, které je Liberec potrestal a bohužel v nájezdech už jsme to nedotáhli. No. Hodně chybí štěstí v koncovce, dnes tam bylo až 100 střeleckých pokusů. Zaměřujete se na to v tréninku? Jo, tak trenéři nám dělají cvičení, které vlastně jsou zaměřené na to, aby jsme se tlačili do brány, měli dobrý screen a dokázali ty puky ať už dorážet nebo si hledat ty místa a proměňovat to. Furt nás do toho tlačí, aby jsme všechny situace dohrávali, aby jsme nic nevypustili na tom tréninku, což se snažíme dělat a věřím, že se nám to oplatí v sezóně. Ty jsi dal gola v té minutě po skvělé práci svého spoluhráče. Jak se k celé situaci dostal? Tak vlastně byla nahrávka na Páťu Miškáře, který se natáčel do branky a já jsem si našel ten odražený puk, který tam byl a snažil jsem se to už tam prostě silou dorvat, aby prostě ten gol padl, což padl, takže samozřejmě nám to pomohlo, ale pak jsme měli dobrý tlak v té první třetině, ale ten jeden gol vlastně z nepozornosti jsme inkasovali, no, což byla škoda. Po zbytek zápasu z tebe čišelo sebevědomí, pramenilo to z té úvodní branky? Jo, tak samozřejmě i ten gol prostě pomůže tomu člověku si trošku i víc věřit, ale celkově já jsem se cítil dobře a snažil jsem se prostě hrát svoji hru, ať už jednoduše, nebo prostě se tlačit do branky, do střel, najít si ty místa, měl jsem tam i další situace, které jsem mohl proměnit, nebo spíš měl, a což je škoda, že jsem neproměnil, takže věřím, že v tom budu pokračovat nadále a že to tam bude padat. No. Co vám běželo hlavou při prodloužení a při samostatných nájezdech? Tak čekal jsem, jestli dostanu důvěru a na prodloužení už od trenéru. Když jsem prostě šel na led, tak samozřejmě máte myšlenku pomoct tomu týmu, zkusit to rozhodnout, což se nepovedlo, ale v nájezdech pak už to je prostě na individuální činnosti těch hráčů a bohužel Liberec byl trošku šikovnější. Již v úterý vás čeká zápas v Karlových Varech. Energie dnes překvapivě porazila Spartu. Co očekáváte od tohoto soupeře? Tak taky to bude náročný zápas jako každý jiný. Tady už si v extralize není jednoduchýho soupeře, takže určitě se musíme podívat na jejich systém, jak hrajou a hlavně my se musíme připravit, dát se dokupy, ať už fyzicky, tak i psychicky a jet tam vyhrát a pro 3 body. Vy se znáte s Dominikem Frodlem, který dnes měl 33 zákroků za Karlovy Vary. Co od toho setkání očekáváte? Tak na tyhle zápasy se speciálně těším o trošku víc, protože s Dominikem jsme dobrý kamarádi. Je to koreše trošičku vyhecovanější v tom, že já jsem útočník a on golman, takže často se i trošičku popichuji, ať už před zápasem nebo i při zápase, kolem branky, když kolem sebe projedeme, takže je to skvělý golman, ale budu se snažit tomu, aby jsem mu dal góla, no, takže tak. Děkuji moc.